Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdybys na mém kanále zanechal odběr a i zvoneček a k tomu dal like na tohle video, protože už se fakt rychle blížíme k 2000 odběratelům a moc by mi to pomohlo. Děkuju. Takže čau lidi, tady Majky a vítám vás u dalšího videa. A v tomhle videu tady budu se svojí ségrou Gáby. Čau Gáby. Ahoj. A budu učit PvP. Jinak založila si teď nový kanál, takže budu moc ráda, když jí tam nahodíte odběr a my můžeme jít na to. OK, takže první lekce bude ta, že ty budeš co nejrychleji sklikat a budeš se do mě snažit trefit, jo? Takže, vem si ruku. A pojď. A co nejrychleji sklikej. A budu chodit takhle. Nice, trefuješ se dobře. Jo. Dobrý. Tohle by ti šlo. A teď já ti tady postavím čáru. Takhle. Vem si prut. A já se budu takhle hejbat ze strany na stranu a ty mě trefuj. Tak nejdřív budu stát, ať si to umíš načasovat. Dobrý. A teď se budu hejbat. Nejdřív blízko a potom daleko, jo? No vidíš, tobe to celkem jde. Ty už se zdaluješ? Ne. No. Dobrý. A teď zkus do mě jít. A teď do mě zkusíte jenom prutem. Počkej, ale já už za chvilku mít nebudu. Už není. Jo, ale tak dobrý. A další lekce bude ta, že půjdeš do mě mečem i prutem. Zkus to střídat nějak. A prostě do mě útoč. A když to uznáš za vhodný, tak použij prut. Nežrtá to. Musím se dohýlovat. Ježmere, já jsem si žrala tu hlavu. Nevadí. Já se budu trochu hejbat, ať to máš těžší. Když se nemůžeš trefit prutem, tak vem v pohodě zase meč. Ježiš, já jsem se žrala i to druhý. Nevadí. Jo, tohle by ti šlo, ten prut to bude chtít ještě trochu zlepšit. Takže zkuste tě jenom prutem do mě jít prostě. Jenom prutem. Se budu hejbat. A jak se s tím kliká? Vlastně, kuchni se. Ty mě takhle zahákneš a pak jenom dvakrát klikneš. Ono se to hned zase vystřelí. Jednou a dvakrát? No. A teď už jenom dvakrát. Jo. No vidíš. Teď už se k tobě promluvu ani nepřiblížím. No teď nevidí, jak se s tím kliká. Dobře. A zkus teď si vzít lávu a vodu. A já tady budu poskakovat a zkus mě do ní chytit. Zkus ji podobně položit. Vem jí zase zpátky. Jo. Já jsem jí. Jejda. A teď se uhaš se. No vidíš, to by ti celkem šlo. A pojď znovu mě chyť do lávy. No vidíš. Yes. Tak pojď ještě. No. Pokud to asi bude. A když se netrefíš, tak jí zase hned vem, abych ti ji nezastavil. Překupni. Ti můžu zastavit. Ale ty jsi teď vzala hodně rychle, takže jsem to ani já nestihl. To je dobrý. Tak tohle by ti šlo. Dámy a pánové, do 10.4. běží u Majkyho na Discordu soutěž o Optifine Cape, kterou jsem zasponzoroval, takže díky a čau. Přesunuli jsme se na trénink a tady tě se pokusím naučit V-tap. Takže, spočívá to v tom,
že budeš klikat, budeš se do mě trefovat, ale pokaždý, co mě jakoby hitneš, tak pustíš Včko. Aby mi to jakoby dávalo, víc mě to odpinklo. Já ti to ukážu, stoupni si sem. A teď tě odpinknu bez V-tapu. Doletěla jsi sem. A teď si tam stoupni znova. Jo, tady vlastně nejsou kostky, že bychom tam měli kostku. A teď s V-tapem. A odletěla jsi někam sem. Takže prakticky dvojnásobně daleko. Tak to pojď zkusit teď ty. Rovnej sem. Tak. Normálně, a teď si sem vez. No. No vidíš. A pojď teď do mě prostě s V-tapem. Ti kokos. Dobře ty. Zkusím se pohybovat. To bude ultra hustý, ale bylo by špatný, když bys ty potom začal ně hitlovat. Tak to potom vyzkoušíme. A můžu třeba dvakrát kliknout a potom? No, můžeš kolikrát chceš. To bude do někdy těžký, když by ten vyšel rychle. Jo, to by ti šlo. A teď zkus V-tapovat a občas použít prut. Bude to trochu náročnější, ale když se tohle naučíš, tak už pak budeš dobrá. Jo, počkej, chvilku jenom stoupne, že se teď nic neděli, já si to chci teda zkusit, jo? Dobře. Takže, tak, já říkám prut a jednou a dvakrát. No. Hop. A teď prut a... Tak, a takže ještě jednou. Tu teďka jenom, prosím, nehituj. Nehituju. No vidíš, ten V-tap už ti jde dobře. Tak pojď teď zkusit, že vezmeš si meč, půjdeš do mě V-tapovat a já budu jenom jako klikat, jako normálně, jo? Mhm. Tak pojď, můžeš do mě. Běžme, počkej. Jo, dobrý. Co to dělá? Jo, já vlastně neklikám. To jsou teda A V-tap. Pouští to V-čko. Jo, já se pomalu k tobě ani nedostanu. Tak teď už si zase hituješ. Drž Ctrl, ať jakoby seš rychlá. No, jakoby to už by ti celkem taky šlo. No? Celkem, jo. No jo, jde ti to. OK, tak tohle by ti šlo. Vrátili jsme se zpátky na Build to HCčka a Gabi by si teď mohla trochu protrénovat water buckety. Takže, já ti tady postavím schody. Půjdeš sem a skočíš dolů a položíš pod sebe vodu. OK, tak to by ti šlo. A teď to stejný zkus s pavučinou. To by mi šlo, protože umím jak slábou. S pavučinou. Skočíš pavučinou. A hodíš pod sebe pavučinu. Jo. Ale to jen tak nezvedím, že jo? No vidíš. Já tě vykopu z toho. A pojď teď ještě zkus párkrát vodu a párkrát pavučinu. Jo. No nice, to by to jde. Že mi to chtěla trošičku vyšší. Bohužel tady to nejde. No, jo. Tohle by ti to šlo, tohle by ti šlo. Ta pavučina to mi přijde horší, jo. No a teď? Pojď dál. Jo. Já tě vždycky zapálím a ty se zkus to nejrychlejc uhasit. Jo. Ježiš. Aha. Nebo buglovám, nevadí. Nevadí. Tak pojď. No nic. Jo, zkus prostě, já tě zapálím a uhasit a hned to zase tu vodu vzít, aby ti nikdo nevzal. Jde, teď se mi to nepovedlo. Dobrý. A to by ti šlo. A teď to zkus jakoby naopak, že mě zapálíš a zase vezmeš tu lávu, jako předtím. Akorát teď já budu normálně pobíhat všude možně. Jako když bys běhal normálně třeba. Jo. No. Musím mi trochu nadskakovat. No vidíš, tohle by ti už taky šlo.
Dobře, a teď teda zkus všechno, co jsi se dneska naučila. A tady to nějak vidíme. A ten water bucket to ještě bude chtít natrénovat, po případě si to nastavit na nějaký tlačítko. Právě. Zkus, a proti tobě půjdu prutem. A zkus mě nějak hitovat. Oh, chytrá. Zkus mi tu lávu i zastavit, pokud se ti to povede. No, ale tak jako já se docela snažím jako něco jiného tady dělat. Nebo mě zkus zapálit. Musíš jakoby mečem a potom kliknout na tu lávu. Ale to, jak se uhasíš, to už ti jde. Tak pojď. Zkus mě chytit třeba i do pavučiny. Nebo koukni. Když ti někdo chytí, nech se chytit. Já to nenechám chytit, já vím, jak se stát můžeš dostat. Tam tak vodu. Jo, rozliješ vodu a ona to zničí. To tak už to víš. Tak pojď. Naplno. No vidíš. Koukám, že ti hodně do ten V-top. Povedlo. Jo? No dobře, vidíš, zastavila jsi to, já jsem tam teď schválně nechal, jestli tě to napadne. Tak pojď. Tak. Koukám, že ten V-tap ti fakt jde, že ty pravidelně prostě krásně pouštíš to V-čko, takže mě dáváš pořádný knockback. Ne. A škoda. No, dobře se hasíš, dobře. Důležitý je nenechat si vzít vodu ani lávu. By ti náhodou někdo nezastavil. Ty jsi mi třeba teď zastavila, takže já už mám jenom jednu. A koukni, když takhle mě zapálíš, pohoď pojďte mě lávu a neberí. Neberí, nechytám. No, ale bys mi ji zastavil. No to jo. No tak vidíš. Tak počkej, jak já tam hodím svoji. Koukni, počkej, neházej tam tu tvoje, ať se nesplete. Hodím takhle, hoříš, a když hned vedle toho položíš vodu, tak to zastaví rovnou i tu lávu. Tak to zkus vyzkoušet, hoď se pod sebe svoji lávu. A prostě když budeš vylezat, opatrně. A uvaž se, dobrý. To bylo trochu až moc vedle, ale... Jak až moc vedle, když se to zastavilo? Jo, ale nezastavila jsi tu lávu. Jop. Bylo by tam tady ten obsidian. Jo, tak myslím si, že už ti to celkem jde. Potom si ještě přebenduješ nějaký tlačítka. A bude to dobrý. Tak lidi, a to bude pro toto video vše. Doufám, že se vám líbilo. A pokud jste koukali až sem, tak napište do komentářů hashtag jsem frajrek. A zatím čus!